Hezký dobrý večer. Televize Barrandov vysílá první hlavní večerní zprávy v Česku. A z nich se i dnes dozvíte vše podstatné a užitečné. Vítáme vás. Dobrý večer. Strkanice mezi černými pasažéry a revizory tu byly vždycky. V posledních letech ale agresivita cestujících roste a z revizora se stává rizikové povolání. Ano, za letošní rok hlásí pražský dopravní podnik už 36 napadených kontrolorů. To poslední, co opilce a zdrogované cestující noční MHD zajímá, je, jestli si cvaknul lístek. Revizor tak často vstupuje přímo do jámy Lvové. Nejčastěji dochází k tržným ranám, pohmožděninám v oblasti krční a bederní páteře, ale také například i k úrazům v oblasti obličeje a k úrazům horních a dolních končetin. O brutalitě útoků svědčí i čísla. Skoro polovina revizorů končí na pracovní neschopnosti. Co je on? Pokud revizor situaci nezvládá, přivolá si městskou policii. Tyto případy se skutečně stávají, kdy ta agresivita této osoby většinou pod vlivem alkoholu se obrátí vůči hlídce strážníků. Pokuta za černou jízdu je 800. Někteří černí pasažéři ji platit odmítají. Na revizora řvou a nadávají mu. Ty, co si myslíš, že jste nějaký policaj nebo gestapák, ty vole? Nešahej na mě, ty vole! Naši revizoři jsou školeni proti těmto konfliktním situacím a revizoři se snaží vždy situaci sklidnit. O tom, že revizoři jsou většinou profíci, svědčí i statistika. Psychologickým kurzem jich ze 400 projde pouhých 25. Pro televizi Barrandov Martin Hlaváček.